Ale Kristián, hele. Dobrý. Tam to dovolím jako vyndat, komukoliv, jo. Vojto, tady. Nemusí se rozebíhat, prosím tě. Počítejte si to, kluci, jo, já vás natáčím a já to nepočítám. Jo, ten to přestřelil. Hele. Nohu, co to nejvíc jde? Dotáhni to tam tou nohou, jo. Dal pořádno, tak jde ještě větší. A jak to dělá s rozeběhem, hele. Ale dobrý, hele. Teď mu tam sklouzne, ne? Ty vole, ale to bylo těsně. No, dobře nakročeno. Ty škoda, že největší. No, kdyby si dal ale menší, tak on by se tam zvrtnul. Vojta teď čtvrtou. Tak 3, 2, 1, teď. Už já jsem říct, že se natáče.